Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal na 22. zahájení adventu v Čelákovicích. V Čelákovicích byl v sobotu 1. prosince zahájen adventní čas. A tak jako každý rok se vše podstatné odehrávalo na náměstí 5. května, kde vyrostlo pódium a celý prostor byl zaplněn nejrůznějšími stánky s vánoční tématikou. Návštěvníci tedy mohli po celý den ochutnávat horké nápoje, porovnávat vánoční cukroví anebo pořizovat drobné dárky pod stromeček. Říkám, milými Čelákovičtí. K tomu všemu se na pódiu neustále něco dělo. Program otevřel v 11 hodin soubor Sedlčánci. Zima, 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 všude je veliká, koho smích nehřeje, ten to rýmou odpeká. Nechyběl druhej dech Ládivej Rostka. A opět přijela osvědčená kapela Neřeš. Nejen na náměstí, ale bylo živo. Městské muzeum připravilo výstavu s názvem Válečný lazaret, která byla instalována v podzemí tvrze. Síla legionářské tradice v Čelákovicích a Vánoce v Masarykovské republice byly názvy dalších výstav, které si mohli návštěvníci prohlédnout. Adventní výtvarné dílny připravil Městský dům dětí a mládeže v síni Jana Zacha. To vše za doprovodu hudby v podání členů kroužku muzicírování. Divadelní představení Gloria o narození Ježíše Krista bylo jedno z dalších aktivit základní umělecké školy Jana Zacha. Atmosféře Vánoc patří nejen tradice obdarovávání, přípravy cukroví a vánočky, ale i tradice Betléma. A nechyběl ani český Betlém, výstava keramických prací dětí z výtvarného oboru základní umělecké školy. V areálu děkanství probíhal advent na farní zahradě. Již tradiční advent ve skále se staročeským divadelním jarmarkem uspořádal spolek Domeček ve skále. No a v galerii u radnice nechyběl tradiční svařák a medovina. Zahájení adventu v Čelákovicích se zúčastnili i místní školy. Ta v Kostelní ulici zorganizovala výtvarné dílny, vánoční zpívání i prohlídku areálu. Těsně před slavnostním rozsvícením vánočního stromu proběhlo adventní vystoupení dětí ze základní umělecké školy Jana Zacha. Já bych vám všem chtěl moc popřát úspěšný vstup do adventního času, do času, kdy má být klid, mír a pohoda a přípravy na velký štědrý večer. Do příštího roku vám přeju hodně zdraví, štěstí, lásky a pohody, ať vám rok 2019 je úspěšnější než ten letošní. Slavnostní rozsvícení pak odpočítal starosta města Josef Pátek společně s dětmi. Tak pozor, holky. 3, 2, 1, teď! Krásné Vánoce všem! No a pak už pod pestrobarevně svítícím vánočním stromem poslouchalo plné náměstí koncert Petra Koláře s kapelou. Život je jak velké